Tohle je doba, kdy se mladý člověk mění a takovej pak už zůstane do konce života. Tak dej pozor, jak se měníš. Musíš se rozhodnout, jaký člověk z tebe má vyrůst, protože ať získáš jakýkoliv charakter, dobrý nebo špatný, zásadním způsobem změníš svět. Říkají, co máš dělat, co je pro tebe dobrý. Nechtějí, abys přišel na vlastní odpovědi. Chtějí, abys věřil těm jejich. Nepřijímej slepě. Pravdu jenom proto, že pochází od někoho, ke komu máš úctu. Život je volba. Můžeš si zvolit být obětí, nebo čímkoliv jiným budeš chtít. Nikdo nemůže za to, s čím se narodí. Nikdy jsi nebyl otrávený z toho, kdo seš? Ty myslíš, že nemáme navíc? Existovat jen a pouze v našich obavách z budoucnosti. Je to jen výplod naší vlastní fantazie, který nás nutí bát se něčeho, co neexistuje a ani nikdy existovat nemusí. Je to skoro jako šílenství, ale nesmíš mi rozumět špatně. Nebezpečí je skutečné, jen strach je věc volby. Své představy si tvoříme sami.